V druhé vlně kotlíkových dotací, kterou spustil Karlovarský kraj koncem srpna loňského roku, zbývá k rozdělení ještě zhruba 10 milionů korun, což vystačí k uspokojení přibližně stovky žadatelů. O kotlíkové dotace mohou žádat majitelé rodinných domů, jejichž původní kotel nesplňuje doporučenou emisní třídu. Vyměnit jej mohou za automatický kotel na uhlí a biomasu, plynový kondenzační kotel nebo tepelné čerpadlo. Podrobná pravidla i informace jsou zveřejněny na elektronické úřední desce i internetových stránkách Karlovarského kraje.